Čau, tady Fanda Šesták a vy právě sledujete mých 5 oblíbených triků z Radotína. Začneme u Smith Grindu, který dělám na frontside i na backside. V bazénu, na streetu, všude. Nikdo se může divit, když další na seznamu bude Váro, protože ho dělám už hrozně dlouho a strašně mě baví. Dalším mým flipovým oblíbencem je Kino, který jsem tady udělal nahoru na Gepík. Na railu nejradši dělám backside feeble, dokážu si s tím oťukat rail a poznat, co na něm dál dám. Kromě smith grindu dělám na bedně rád taky frontside tail, který umím do normálu, do fakey a občas mi z toho padne i kino. Díky za pozornost a já jdu dál pracovat.